V minulém díle jsme nádherně postoupili do vyřazovací části konferenční ligy, odehráli jsme několik zápasů v Premier League, udělali nějaký změny ve formaci a tak dále, dámy a pánové, a dneska jsme tady znova. Ale taky možná úplně u posledního dílu Sunderlandu, dámy a pánové, a je to pouze na vás. Pokud chcete pokračovat do další sezóny, 130 lajčíků, dámy a pánové. 130 lajků a dáme další sezónu. Už na to trvá docela dlouho, takže já potřebuji od vás vidět, jestli máte zájem, takže určitě švihni lajčík, pokud to chceš vidět dál a švihni komentář pro algoritmus. My jdeme na dnešní video. Takže jako první věc jsem tam dostal otázku, kde bude hrát Bellingham, když jsem Kuduse předěl na SOZ. To znamená, že jsem zase přeměnil formaci 4-1-2-2-1, což je taková upravená custom, kde Kudus je ofenzivní záložník společně s Bellinghamem, napravo je Bukary, Rikolus je defenzivní a Colin jde hrát stoper. Automaticky frajer, který přišel z Jurské akademie, bude hrát základ. Proč ne, bráško, proč ne? Zbytek týmu vypadá furt stejně, klasika hoší. A druhá otázka byla, kdy přivedu Bellinghama. A tady máme bratrský duo. A jelikož kámo stojí 187 milionů nejmíň, tak by se musel dostat sakra velký donate, protože na něho nemám kde vzít, protože mám 3 miliony na přestupy momentálně. To znamená, že Bellinghama se možná nikdy nedočkáme, nebo možná ho kámo ukradneme, vezmu do pytle a přenesem do týmu, kámo, fakt nevím, jak se dostaneme na Bellinghama. Podle mě bez šance. Celý dnešní díl odstartujeme simulačkou, dámy a pánové, proti Nottingham Forestu, což hra by nás tady samozřejmě držet a prohráme automaticky, je to jako vždycky, vyprodával gól, už se ani nerozčilu nad tím, je to prostě klasika. Ale momentálně máme před sebou Tottenham, máme Liverpool, máme konferenční ligu, máme Manchester United, Tottenham znova a máme Arsenal, dámy a pánové, což je docela crazy. Nevypadá to jako, že vůbec, tady jako je to potom v klidu, tady to v klidu, no kámo, Arsenal United znova, noši máme, co sakra dneska dělat. Další, Tottenham má dva body náskok nad náma a pokud chceme bojovat o ty nejvyšší příčky, je tohleto tým, ze kterým jsme měli hrát aspoň vyrovnaný zápas. Třeba bodík u nich doma by nebyl vůbec špatný. Kudus, zkusme za obranu, ano, ano, Bukary. A tohle je přesně důvod, proč Bukary je v základu na tom kraji, protože rychlej a dobrý. Zakončí pravačkou. 1-0. 1-0. Upřímně už jsem ani nečekal, že to tam jde, protože ten golman se tak jako otočil pan Vicario a nechtěl chytat. Ale gol otyčku. Neuvěřitelný asist od Kuduse a my vedeme 1-0 Tottenhamem. Krásný začátek. Ukažme ještě jednou tu rouru, kámo. Zvápná pravačka. Jo, golman totiž nepočítal, dámy a pánové, je to tak? Takže Kudus, balón, on to podržel, hele, Kudusenko pustí na Gusta Gustič, tohle je dobrý na Bukaryho, Bukary, že by dával druhý v zápase, Bukary, hoši, Bukary, nová formace, Bukary v základu, zpátky, Kudus na středu hřiště s Bellinghamem a funguje to teda, že úplně neuvěřitelně. Až jsem z toho takovej zaskočený, protože tohle jsem klidně mohl hrát teda celou dobu. To bylo crazy a podívej se na to zakončení jako Bukary. Jako to nejsou vůbec, špatný střely, kámo, respektuju. Hele, Kudus má 90 rychlost, kámo. Jako to tady nějaký mančíny mi určitě nemůže zastavit, tady má tak 75, kámo. A tohle je ale neuvěřitelná akce a tohle bude center na druhou stranu. Kde to? Majenda na 3-0. 3-0 ve 38 minutě, dámy a pánové, a tohle by měl být W pro nás. Dámy a pánové, celý zápas 3-1, Morata nedal penaltu, Sonal dodával 1 a to nás nezajímá. 3 body do tabulky a napravili jsme tu simulaci prohru s Nottingham Forestem. Momentálně nás čeká Liverpool, dámy a pánové, ale je to až na 11. místě klub. Ale přece jenom je to Liverpool a vždycky se tam může něco pokazit, ale jedeme. Myslím si, že po první celý sérii jdeme proti Liverpoolu jako favorit, což je docela zajímavý. Tak hoši, třeba Kudus musel zůstat na střídačce, protože je úplně unavený, ale Bukar je zpátky, náš Daliborček z Jonovské akademie hraje, ale tým je furt silný i tak. A tohle je dobrý, kámo, to je Gakpo a tohle by mělo být 1-0 pro ně, ajajajajaj, a zaskočili nás dneska hnedka v úvodu zápasu, bohužel. A to nevadí, hoši, my jsme silný tým, ale hele. Měli by být hratelní, kámo, nejsou kámo v druhé části tabulky po tolika kolech bezdůvodně, že jo? Tak hoši, ale tohle to je Nusa, který tam pošle na Čech, ranej balón, na Čech a Čech. Ještě, možná, okej, ne, ale bude to Zafiris. Zafiris, který zkusí trivelu. Naše slavistická posada, dámy a pánové, dává na jedna naproti Liverpoolu a pokud se nepletu, to bude jeden z jeho prvních gólů, který s tím dávám. Možná úplně první. Ale jako trivelu, hoši, respektuju, kdo mi ho napsal, že mám koupit, díky němu jsme teďka dorovnali, hoši. Tohle bylo úplně nádherný. Dívej se, kam ta trivelka. Ojojojojoj. Jedna jedna, dámy a pánové, jsme back in the game. Další druhá poločaska a musíme zabrat, pokud chceme získat všechny tři body. Jakože bod je taky krásný, ale přece jenom se docela trápijou. A tohle je balon za obranu. Vapor. Vapor. Kámo, 2-1, dámy a pánové, to bylo tak hrozný, to bylo tak špatný, ale za Ferry zdává k asistenci ke svému gólu a Vapor si připisuje k 19. 20. gólu tuhle tu sezónu, je fakt neuvěřitelný, ale ta asistence od Zafiri se to zakončení teda bylo, no jako vypadalo to dobře, ale měl jsem z toho strach, že ten golman bude jako lepší trošičku, no, takže už vedeme 2-1, let's go.
Tak tady Matip, který to chce hrát na branku, to je Kubo a tohle to bude 2-2. Ano, je to 2-2, oši, bohužel. To tam padlo, já jsem čekal, že golman to zvládne, ale Luis Diaz dává na 2-2, bohužel je to zase na začátku všeho. A pěkně, pěkně za Feris, pojďme, zabojuj. Za Feris, kámo, on má strašnou rychlost, Za Feris, zkusí sám, on to proměnil, 3-1, ne 3-2 teda, dámy a pánové. Za Feris dává druhý gol v zápase plus asistenci a to zakončení bylo jedno z nejlepších, co jsem tady kdy viděl v našem týmu. Co to je za solovou akci, hoši, že borec se tam rozběhne a dívej se, jak to zakončí úplně. A ten golman udělal jakože pohyb jako mimo branku, což nám trošičku jako ulehčilo, ale kámo, vedeme 3-2, je to přestřelka mezi Liverpoolem a Sunderlandem. Kdo by to před pár rokama řekl? Čech to tady rozehrajou po zemi, ne, je to centr a někdo to musí vzít. Je tady Bukary, který je rychlejší jak všichni ostatní a my to víme. Pochu Bukary tady může okamžitě dávat svůj další gól. Byl by to jeho třetí gól za poslední dva zápasy a je tam Bukary. Bukary, jak to proměníš? Bukary! Neproměňuje, dává tyčku. Či pojďme, Kudus. Zkus technickou, Kudusenko, kámo, rozočí, písni to. Kámo, proč nastavil vůbec 4 minuty ten rozočí, pískej. Yes, kámo, 3 body proti Liverpoolu, ale jak vydřený. Hoši, máme tady konferenčku, naházíme tam hromadu hráčů, co teďka normálně nehráli, protože už máme jasný postup a dokonce z prvního fleku. Dostane šanci třeba Novák, dostane šanci, kámo, Stamenič, dostane šanci, to necháme takhle. Bude hrát Gallardo, bude chytat Patterson a bude hrát Majonéza Mandea, dáme pánové, jde do hry. Tohle, rychlá simulace, uvidíme, co si hra o to myslí a dopadne to 2-0 pro nás a Rico Lewis a Majonéska, hoši, Majonéska do komentářů GOAT klasicky a Rico Lewis, že dával gól, let's go. Hrajeme proti Manchester United a dohráváme kolo, hoši, můžeme si pojistit 3-bodový náskok před Tottenhamem v top 4 a bojovat o titul, asi silný slovo, ale jsme top 4, což je velice nice. Los tam teda úplně nepřeje, kámože, hrajeme proti United a oni mají třeba Rodriga, Modriče a Zaire Emeryho, no to se úplně posral. Hoši, United vypadá jako pěkný super s těma hráčima, co tam mají, mají ten třeba mladýho Garnáča, což je talent, ale mají tam i zkušenýho starýho Modriče, který, aha, dívej, už se to tady hraje. Kámo, tenhle ten zápas bude velice hard, nechápu, že jsou jakoby tak nízko v úvozovkách, ale musím se pozor a hlavně tady nestratit. A ten los je fakt nepříjemný. Tottenham, kámo, United, Liverpool, pak tam Arsenal, co to sakra je, hoši. Ale teďka může ho to poslat a to je Kudus. To nečekali, hochu, to nečekali. Kudus je tady. Kudus, hoši. Taky tyčka, to si ze mě děláš srandu, jak minulý zápas. Gustí zaber, center, pěkně, nebo to offside. Rico Lewis může čarovat, Rico Lewis, balon pod sebe, gol, není, kámo, jej gol má tohle chytá. Tyčka a jeden základ, který je zatím drží totálně na nohách, když my dominujeme celý zápas. Fakt jsme silnější, kámo, pojďme, pojďme, Proktor. Proktor, Bellingham, Bellingham, no tak to byla nejhorší střela v historii střelby. Proktor, Proktor, vymysli to, Proktore, vymysli to, Vapor, seš tam, Vapor, musíš prosím tě, Vapor, Vapor 1-0, bože můj, nastavený čas prvního poločasu a Vapor je tady, hoši, kalma, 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 jsme tady, hoši, let's go, let's go, let's go. Pokud jsme schopni porazit jak United, jak Liverpool, tak Tottenham, kámo, jsem z toho nadšený z těch výsledků, to znamená, že můžeme skončit top 4 úplně v klidu. No, krásně, pojďme, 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 Vapor, Vapor, ano, Proktor, to je ono, kámo, Proktore. Ty jsi dobrý, Proktore, zaber, to je hodně suhlá, zkusíme. Nepromění, hlavička za Ferise, nepůjde. Hlavička další, neprojde, tak Joši, 1-0. Je to velice close, oni klidně můžou dorovnat, já doufám, že se to samozřejmě nestane. Pryč s tím, pryč, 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 3 body do tabulky, jako my jsme porazili všechny, ale tohle to bylo fakt zase hafo hard a hafo close. Tak, tady se míčko Carabao Cupu proti Tottenhamu a takzvaně nám to taky trošičku úplně fuk, jak to dopadne, protože Carabao Cup byla priorita v první sezóně, teď je to fakt úplně jedno, takže dáme hráče, co normálně nehrají, hoši, a dáme rychlej simulation, fakt mi na tom moc jako nezáleží upřímně, hodíme rychlej simulation. Hra si o tom bude myslet, že Tottenham vyhraje a my jsme aspoň v klidu, kámo, hráči budou aspoň čerství do Conference League a tak dále. Jo, a to je přesně ono, my jsme hráli teďka ve středu a hnedka v sobotu, kámo, hrajeme další zápas proti Arsenalu, což je velice důležitý a naši hráči jsou minus a pak hrajeme 30. hnedka za 3 dny znova. To znamená, že od 24 až 30 hrajeme 3 zápasy. Kámo, jako za týden zahrát 3 zápasy, ti hráči jako vole sotva chodijou. Jo, potom to máš trošičku volnější, ale jako opravte si to sakra. Tak už jsme tady proti Arsenalu, tým, který to tady vede a je vepředu a by the way, v útoku mají Vahyho, který dal 5 gólů za 3 zápasy. Soupeři s naším Viperem o nejlepšího střelce, takže se aspoň můžeme ukázat a tohle to je přesně ono, kámo, co nám Vahy může nabídnout. Vahy, koukám, že má dokonce Acrobat Playstyle Plus, kámo. To nevím, jestli mám v základu, musím to nějak upgradeu, jestli to vůbec jde, kámo, ale Vahy. Kámo, je tady Valentin Barko, který hraje úplně neuvěřitelný díl, tenhle ten, kámo, je fakt skvělej. Nebo, a do prdele, Benacer, dámy a pánové, 1-0, není, to tyčka, ty vole, je to tyčka. Kamo, Vahy,
Ne, bude to gol teď, kámo, GG, ano, nezvládnu, jsem moc silný, kámo. To už prostě feeluješ, kámo, to už prostě feeluješ, hrál jsem proti tomu Liverpoolu nebo proti Tottenhamu a to už prostě cítíš, že ten tým na tom není tak výkonnostně, nebo jste hodně podobní. Tady u Arsenalu cítím, kámo, že ten tým je jako lepší jak můj, no, což není moc příjemné. Restes, dívej se, kam až to kopl, kámo, kam až to ten Restes kopl. A my jsme díky tomu v obrovský šanci. Kámo, to bylo nice, Vapor. Kámo, Vapor, já vím, že to je těžký úhel. Zkus to zakroutit. Je tam šance, kámo, remizovat. Je tam šance možná i porazit, ale je to fakt těžký soupeř, kámo, fakt jako hodně hard. Oši, not good, vahy, pojďme. Ne, saka na druhé straně, oši, počkej, v klidu, ne. Nudegaard 2-0. Hoši, bohužel, simulovat do konce. 3-1 Arsenal, Bellingham dával gól, ale musím říct, že ten Arsenal fakt jako respekt, kámo. Je to tým, který je fakt silný, kámo, fakt hodně silný, hodně mě to překvapilo, ty kokos. Tak, tady rychlej simulation proti Southamptonu. Hoši, tohle bychom měli jako smouknout, 3-0, kudus, Vapor. Os. Tak hoši, jelikož je 3. leden, vidíte, že v bránce už je Mr. Unerstal, který přišel z Twente, kterého jsme samozřejmě minule podepsali. Máme trošičku změnu sestavu, že kudus je nalevo, je to první simulation, kámo, v roce 2026 a s novým golmanem. Jak to dopadne? 1-1, to slepnu, kámo, no nevadí. Samozřejmě ne, že bych chtěl mít nějaký ego, dáme pánové, hrajeme FA Cup proti týmu, který ani nevím, jak se vysloví. Myslím si, že to úplně rád nemusíme a měli bychom to zvládnout tak či tak. 4-2, Bellingham, Vapor a kudus, hoši, kudusenko, jede bombec. Máme tady nádhernou výhru, díky kudusovi, hoši, 1-0 nad Leeds United, let's go. Jdeme, pane, konec přestupový období a já tady koukám na Alexe Navára, který by měl jít za nějakých, zkusíme takhle, tam píšou 16 milionů. Je to někoho region, hoši, který je dost našla. Pravý back nebo pravý záložník, Španělsko 19 let, vidíš ty staty, bráško, to je jakože úplně neuvěřitelný, upřímně, not gonna lie. A momentálně je v Římě a já bych si ho chtěl koupit na toho pravýho backa, protože tam samozřejmě hraje málo gusto a nikdo jiný tam není. Dáme mu důležitou roli, doufám, že s ním bude souhlasit, kámo, let's go, nechci dávat někomu už klíčovou, protože pak jsou naštvaní. Dáme mu smlouvu na 5 let a že byste chtěli teda, kdybyste chtěli další sezónu, tak tohle ten cápaček by nám pomáhal i další sezóny, ale to samozřejmě uvidíme, ale bude nám pomáhat minimálně teďka, pošle mu tam, kámo, takovouhle smlouvu. Ferová nabídka, hoši, máme nějakého regiona, klidně mi napište do komentu, že si myslíte, že to je Alex Navarro, měl by mi něco okolo 86 potenciálu, což je velice nice, hoši, not gonna lie, to je pěkný, to je fakt pěkný. Hlavně nám tady trošičku jako vezme tu díru, že my nemáme jako koho hrát, kdyby Gusto byl unavený na ty druhé straně, jo, chápeš, nemáme místo Barka Gallarda, ale napraví ne, takže ten Navarro je takovej přestup, který jsem 100% neplánoval, ale který týmu neuškodí jako vůbec, spíš pomůže. A kde je lepší, hoši, to vyzkoušet toho hráče, než v FA Cupu v dalším kole, Unerstal znova v brance, uvidíme, jak dopadneme, 1-1, to znamená, že budeme hrát odvetu, bože, tak nenavidím odvety v FA Cupu, kamo, to bych zrušili, tam penalty a čau, ty vole. Tak, hoši, pro nás všechno, my už máme hotovo, vymalováno, nějaký největší přestup prešlo do Bayernu a to se stalo už předtím, Koumany, Havertz, to se všechno stalo předtím, dáme pane, všechno předtím. Tak, je tady 20 milionová nabídka na Bellinghama z Bournemouthu za 20 míčů, odmítáme, zamítáme úplně komplet pryč, neexistuje šance, že by Bellingham odešel. Tak, je tady Nottingham Forest, nejsilnější sestava, dáme pánové, a my zkusíme hrát ty nejdůležitější akce, možná by to mohlo být lepší simulace, uvidíme, zjistíme. Vapor nejlepší střelec, kámo, soutěž ze 16 gólama, wow. Takže jako borec si utíkají sami, mi chceš říct, a já musím teďka smouknout, no tak to je krásně, hoši. Taber. Kámo, a já nezabral jsem, ale počkej, to jako můžu hrát takhle dlouho, ajajaj, ber to, ne, nebereš to, bereš to teď, beru a nemůžu utočit, okay, fair enough, můžu utočit, já to můžu utočit, oh, holy moly, what, a pošli ho, a vem to, a to je Gustič, kam to je Gusto, proč je Gusto střílí, Gusto, disgusting. Už 60. minuta, Sunderland solovým běhu a je tady Vapor, který bere balon. Vapor, a jako Vapor by měl být rychlejší, jak, jo, Vapor rychlejší, hoši. Budu nahrávat do prázdně, nebo ne? Budu. Bellingham, 1-0, dámy a pánové, v 60. minutě. Pěkně jobíku, let's go. Ale kámo, je to penalta pro Nottingham Forest 78, co to je za skripty, kámo? A co to dělá McAllister? Nemá být v Liverpoolu nebo někde? Kámo, to je doleva. Doleva! To je střed branky, to je zvíře. Co máme protiútok a můžeme to tady proměnit. Vapor. Ano. A Vapor je rychlejší. Kámo, Vapor musí dávat.
Vapor, musíš dávat, bráško, 2-1, kámo, no to byla roura, ty jsi úplně zbláznil. Hoši, 2-1 pro nás, vítězství, 3 body v tabulce, kámo, to není vůbec zlý, tady tyhle ty rychlé akce, dámy a pánové, používáte to taky? Dejte mi vědět. Máme tady zápas proti Cityčku, oči, zkusíme simulaci, co si o tom bude myslet hrát, těžko říct, možná nás to úplně smoukne, uvidíme, 3-0 City. Foden Haaland, jsem Cityčko je hodně dobrý, no tak ale naposledy to trošičku nedopadlo se Cityčkem vůbec dobře, nechci se vůbec vracet k Cityčku, já mu nechci to řešit vůbec. Odvetu FA Cupu Kudus a Job Bellingham zajistili to, že postupujeme do dalšího kola. Oši simulace 4-1, Vapor Kudus, Vapor a Kudus, každej po dvou gole proti Southamptonu, takhle to má, let's go, vypadá, let's go. Čeká nás znova Arsenal, dámy a pánové, potřebovali jsme je porazit, protože kdyby se to povedlo, jsme kámo v té top 4, ale dívej se v tom závěsu Newcastle, Chelsea, United jsou hnedka za náma, je to fakt vyostřený a potřebujeme ten Arsenal teďka překvapit. Oži, první zápas se proti ním úplně nevydařil samozřejmě, byli fakt nad moje síly, proto jsem zvědavý, jestli teďka na Emirates Stadium jsme schopni je překvapit my. Tak, za Ferris Bukary, kámo, Bukary by možná mohl být ten důležitý. Tohle je center na Vapera, ale to je jenom na malý vápno na začátek, bohužel tam se nic nepovede. Že opatrně, opatrně, to bylo offside, váhy v offsideu, kámo, ale už tam zase váhy číhá. Bojují s Vaperem o post nejlepšího střelce Premier League. A kámo, tohle bylo špatný, bože můj, my to takhle naservírujeme. Pěkně to vzal, pojď, za Ferry, za obranu, zkusíme. No kámo, a tenhle ten, kdo to je ten rekik, že tam je takhle dobře, no ty, koko, se tam byl hodně dobrý. Pojďme, další, pěkně, tady to čukni, let's go, Barko. Pošleme Nusa, to je zpátky, Kudus. Zkusím bombu! Ámo, ale ten Ramsdale je fakt dobrý. Oni to ještě takhle stínou odkopnou, ještě k tomu, že není ani roh. Ale počkej, hlavičku vyhráme. Tady pošlu. Za Ferry, zkusíme za Ferry! Kámo, má ty střely pěkný z dálky. Colin, posuneme. Rikoluj s powershotem, zkus to Rikoluj, zi nemáš co ztratit, kámo, Ramsdale, tohleto. Chytá to ani roh. Ježíš Kriste, to snad ne, že to stěl ten Gaja. A tam je Barko, který hraje neuvěřitelný fotbal. Barko a znova. I za cenu toho, že by se měl zranit, to prostě vezme a balon ještě k tomu pro ně, ok, nevadí. Až úplně v klidu. Ne, to není dobrý, to není dobrý, to je gól a je to váhy, pokud se nepletu z hlavičky, ano, je to tak. Ale tohle bylo trošičku unlucky, ovšem, co si o tom myslíte, tohle bylo trošičku unlucky. Hlavička, tam stál Barko a Restes to jen tak posunul, kdyby to Restes možná nechal, to Barko vykopne pryč, ale tohle to je hloupý gol. Za Ferris, pošli to tam. Pošli, tam to Vapor možná měl kopat, hoši. První poločas vedu 1-0. Mám z nich takový úplně feeling, že to prostě proti ním nejde, že jsou fakt na lepší úrovni jak my. Celý zápas skončili 1-0, vidíte, že to nebylo úplně o nějak extra velkých šancích, ale Arsenal prostě i po druhé sezóně nás zlikvidoval. Dámy a pánové, příštím dílem dokončíme tuhletu sezónu Sunderlandu a to pokračování je pouze na vás. Pokud chcete pokračování, 130 léčiků, dámy a pánové, a pošleme tam další sezónu. Je to jenom na vás, dámy a pánové, vyberte osu tyhlety série vy. Rovnou tam odkopeme konferenční ligu, kde v osmifinále máme LASK, kde nejde vidět logo z nějakého důvodu, to je úplně jedno, kámo, ale když se dívám na ty týmy, to semifinále je reálný. Nejsilnější tým je tam asi Fiorentina a Gladbach, já bych řekl, že dokážeme porazit, možná Galatasaray, ne, podle mě to dokážeme uhrát. V lize jsme na 5. místě, ale vidíte ty bodové rozdíly, skoro žádný, že můžeme být klidně 3. anebo taky 7., což není moc příjemný a příště začínáme z United. Náš tým, ty ratingy už jsou neuvěřitelný, už Bellingham se zvedl, Rikoluj se zvedl, ten tým už je fakt na úrovni a mám z něho strašnou radost. A jednu z největších radostí mám, že Kudus má 15-8, ale že Vapor má 27 gólů a 6 asistencí, hoši. Já jsem říkal, že když se jeden útočník urve a dá 20 plus gólů, je nice, ano to vypadá, že Vapor dá dokonce 30 gólů za sezonu. Majonéska 6-2, krásná práce. Já budu rád, když mi dáš lajčík, odběr a zvoneček, kupuj členství, pokud mě chceš podpořit, sleduj můj druhý channel, join náš Discord a sleduj mě na Instagramu, bráčko. Vykazuju tam reelsy a různé věci, dávám tam information takzvaně. A rozhodněte, hoši, o sérii tak, jak uznáte za vodný. Loučím se. Čus. Člověku porývám svojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po berách. Zdravej suka, daj dupy, zpravej, říká kolega. Tempo je přeči story, že už poznám rapera. Nie věře, aféra, žonka chyba zabiera. Nie věře, aféra, impreza.